Dobrý večer, dámy a pánové, milí přátelé, já vás vítám na pořadí druhém večeru festivalu Dny severu. Jehož letošním tématem je severské podivno. Tak, já už bych teda přivítal Jitku Jindřiškovou, aby se tady za mnou přišla. Jitka je skandinavistka, historička, lektorka, korektorka, redaktorka a další věci, které jsem všechny zapomněl. Tak já bych nejdříve teda poprosil Kateřinu Jebavou, herečku, která nám bude číst ukázky z trilogie. Potom bych poprosil tedy tlumočnici Barboru Horinovou, jestli by zasedla úplně na kraj. A nakonec teda Siri Petersenovou, naši hlavní hvězdu, spisovatelku a autorku trilogie Havraní kruhy. Jejíž třetí část momentálně vychází v českém překladu. Ilustrátorku, autorku komiksu. Tak jo, já moc děkuji. I really feel great about being next to the cookies. Yeah, you're just, jenom technická. Kdyby tady někdo jedl, počkat, není to problém, když autorka bude jíst. Každopádně tady se teďka bude třeba jíst, jo, protože autorka je po dlouhém letu hladová a navíc miluje makronky. Feel free to take, it's no problem. Thank you, thank you. Okay. It's not my arm that's looking weird, it's my phone actually, I'm keeping it. Is it okay if I take a picture of you guys? Můžete si vyfotit. Sorry, it's a thing, I always have to take pictures of the audience. Já jenom, jak bylo avizováno, já doplním, autorka bude mluvit norsky. Norsky, ano. Okay. Pardon, prostě. I just told him that I'm from Norway, so far north, I'm from where Santa Claus is. I start with lying to kids, that's a brilliant start. To bylo trochu tipu na budoucí spisovatele, začněte lhát. A já se teda pokusím položit první otázku, a to bude na Siri. A možná trošičku drzá otázka na úvod. Mohla byste prosím vás trošičku tu svoji trilogii, kterou máme tamhle na separátním stolečku, všechny tři díly, ať je to Odinovo dítě, Plíseň nebo Síla, trošičku přiblížit, o čem jste ty knihy vlastně chtěla napsat a jestli se vám to povedlo. Poprosím o... I'm pretty sure that's a lie. He's making it up, isn't he? It's very rude. Og det var veldig mange spørsmål på en gang. Fikk man det til? Altså, jeg visste det skulle være tre bøker. Viděla jsem, že to budou tři knížky na začátku. Jeg hadde ingen aning om hvordan det kom til å ende da den første var ute. A nevěděla jsem, jak to skončí, když ta první knížka vyšla. Jeg bare visste at jeg måtte skrive fantasy. Jeg har alltid visst at jeg måtte skrive fantasy. Já jsem věděla, že musím napsat fantasy. Altså i sånn bok med et kopp på Instagram. Prostě knihu, která bude mít na první straně mapu. To je definice fantasy. Og jeg visste at jeg ville det skulle være kjent for meg at jeg skulle grave i mine egne røtter, vår egen kultur, så det er jo på norrønt grunn, altså det er norrønt inspirert. A věděla jsem, že to musí mít základ v mých vlastních kořenech, v mojí vlastní kultuře a proto je to vlastně inspirované staroseverskou kulturou, staroseverskou mytologií. Også veste jeg at det måtte være annerledes, så det ble egentlig
ikke spennende før jeg bestemte meg for at hovedpersonen skulle være et menneske i en verden der mennesket er i myte. A viděla jsem, že to musí být jiná fantasy a že proto jsem se rozhodla, že hlavní postava bude člověk ve světě, kde člověk je vlastně něco zvláštního. A byli ještě vytále budou myšlet. A nebudu říkat, jak to skončí. Dobře, tak jo, já bych poprosil první ukázku z knihy, jestli Katko můžete přečít. Sešla z kopce, přešla po mostě přes Pádivou a vydala se k Hlosnianovu domu na severním úbočí. Kamenné stavení, které bylo nyní na spadnutí, dříve sloužilo jako hostinec. Nacházelo se v něm mnoho pokojů, ale Hlosnian žil sám. Kdyby tam nebydlel, dům by se dávno zřítil, jako by stál jen silou Hlosnianovy vůle. Hirka sledovala pěšinku vyšlapanou ve vysoké trávě až ke dveřím. Na rohu visel zrezivělý vývěsní štít, ale samotná cedule se jménem hostince zmizela už dávno. Do vzduchu se vznesl havran a zmizel za domem. Lekla se. Pták tam seděl tak tiše, že ho považovala za součást štítu. Havran je přece dobré znamení. Rozhodně pro všechny ostatní, kromě mě. Dveře byly pootevřené, protáhla se dovnitř. Nechtěla dveře otevírat víc pro případ, že by se dům zrovna rozhodl to vzdát a zaživa ji pohřbít. Byla tam tma, ale viděla dobře. Tmu měla vždycky ráda. Viděla všechno, ale nikdo neviděl ji. Okna byla zakrytá prkny, protože vitráže odkoupili glimerosenčtí. Pult, dva stoly, žádné židle. Hlosný, Jane? Nikdo neodpověděl. Z vedlejší místnosti zaslechla, jak tam někdo cosi brousí a vydala se za zvukem. Velkými kulatými otvory v kamenné zdi dopadalo na podlahu sluneční světlo. Hlosný Janova dílna. Seděl uprostřed místnosti, jakoby napůl uvnitř a napůl venku. Skláněl se nad kamennou figurkou, kterou opracovával pilníkem. Ke dveřím byl otočený zády, pohlcený prací. Místnost bývala hřebčínem, rozděleným na jednotlivá stání a prosyceným uklidňujícím pachem koní. Na hřebíku na zdi visely ošoupané rukavice bez prstů. Věděla, že je Hlosnian používá v zimě. Sochy a kameny ležely vyrovnané v koutech. Velká i malá mistrovská díla, pohozená jako polínka. Některá rozbitá, jiná jen započatá. Zamrzlá uprostřed snahy vymanit se z kamene. Vše kolem pokrýval bílý prach. Většina soch představovala stromy. Přímo u ní stál bílý strom, který ji sahal téměř po prsa. Větve vypadaly tak opravdově, až se zastavila v očekávání, že se pohnou. Napřáhla ruku, aby se jich dotkla. Opatrně. Neměla bys tu být. Stáhla ruku zpátky. Pořád k ní seděl zády. Prach z kamene tančil v paprscích slunce a usazoval se na kameníkově světle červeném rouchu. Jediné barevné věci v místnosti. Já bych se zeptal, jak vás, Siri, tak i tebe, Jitko. Teda tématem tady toho našeho festivalu jsou různé podoby fantazie. Co pro vás toto slovo znamená? Já bych začal tebou, jestli dovolíš. Tak pro mě fantazie znamená opak nebo obohacení možná spíš reality. A je to něco, co je pro mě strašně důležitý v každodenním životě a tím víc v literatuře. Jak jsem se zmiňovala, tak mám hodně ráda třeba právě to severský podivno a líbí se mi obzvlášť nejenom třeba čistokrevná fantasy, ale taky když si autoři hrají se žánry a snaží se experimentovat a třeba se snaží do realistického vyprávění propašovat některé fantastické prvky, tak si myslím, že
oceňuju, i když se to třeba někdy nepovede, tak že oceňuju tu snahu a originalitu. Dobře. Siri avizovala dlouhou... Učí se. That's interesting stuff. Yeah. Siri avizovala dlouhou odpověď. Tak prosím, Siri. Kot, kot. It's fantasy. Mm-hmm. Jeg tror fantasy er veldig, veldig alvorlig. Ja, beru fantasy veldig vanskelig. Når jeg først begynner å prate om fantasy, så går jeg inn i en sånn rant der jeg aldri klarer å stoppe. Hvis jeg om začnem mluvit, tak často nedokážu přestat. Fordi jeg oppdager, altså jeg elsker fantasy, jeg har alltid elsket fantasy, og jeg er stolt av å lese det, stolt av å skrive det. A vždycky jsem milovala fantasy jako žánr a vždycky jsem určitě chtěla psát. Så jeg var jo jeg var voksen da jeg oppdaget at ikke alle så det på samme måte. A když jsem vyrůstala, tak jsem zjistila, že ne všichni to mají stejně, že to chápají stejně. Det finns folk der ute som ikke ser på fantasy som proper literature. A existují lidi, kteří se nedívají na fantasy jako tu správnou literaturu. Som jo er helt ute å kjøre, som vi sier i Norge. Det er helt ute å kjøre. It's totally off the rails. It's insane. It's crazy. Det er som vi sier, prostě fantasy er úplně mimo. Fantasy er mer, altså fantasy blir ofte kritisert for å være urealistisk, for å være eskapisme. Fantasy je často kritizována, protože je nereálná, že je mimo reálná. Men altså sannheten er jo at for meg er fantasy virkeligere enn virkelig litteratur. Ale pravda je, že pro mě je fantasy ta pravdivá literatura. Opravdická literatura. Det er jo sånn proper, ikke sant? Ta správna. Det er litt sånn at Det som er problemet for litteratureliten med fantasy er at det alltid handler om å redde verden. Det er så stort, det er så voldsomt. A problém s fantasy litteraturou je, že to vždycky má, že má vždycky pojednávat o tom, jak zachránit svět. Že to je vlastně tak kruté. I proper literature så skal det bare handle om å redde deg selv. Že v té správné literatuře má vždycky jít o to, jak zachránit sám sebe. Kanskje familie. Nebo rodinu. Bitte liten landsby. Nebo možná nějaké malé, hodně malé městečko, vesnici. Men da begynner du å nærme deg fantasy. Ale to už se blížíte té fantasy literatuře. Og det å skulle ta hele verden, og redde hele verden, det er urealistisk. A to, že byste zachránili celý svět, tak to je opravdu to nereálné. Og de her folkene har jo åpenbart aldri sett seg rundt i dag. Fordi for første gang er ikke det å redde verden en urealistisk problemstilling. A to, že vlastně lidé začínají číst tak hodně fantasy, tak vlastně poprvé v tomhle světě ta myšlenka záchrany světa není vlastně tím nerealistickým problémem. Så når verden trenger å reddes, hvem skal vi stole på til å redde verden? Skal man stole på dem som har lest proper litteratur, som har lest om hvor syk og svak og dårlig og elendig vi er? Eller skal man stole på dem som har lest at det faktisk er mulig å redde verden? A když teda máme zachránit ten svět, tak na koho máme spolehat, na koho se máme obrátit? Jestli to mají být ti, co čtou tu správnou literaturu o tom, jak zachránit sebe, anebo jsou to právě ti, co čtou tu fantasy literaturu o tom, jak se má zachránit svět. So, fantasy for me je dødsens alvor. Fantasy handler om å gi folk motivasjon og inspirasjon
til å gidde å ta løs på de virkelig, virkelig store problemene. A proto je vlastně pro mě fantasy tím vážným tématem, protože dává nějaké vodítka k tomu, jak naložit se skutečností, jak právě třeba zachránit svět. So, det korte svaret fantasy har nummer en verden. Takže ta krátká odpověď je, že fantasy pojednává o tom, jak zachránit svět. Já jsem zrovna chtěl podotknout totiž, zase trošku možná nadrzo, že jakoby ty vaše knihy ale nejsou možná taková ta typická fantasy. Typická fantasy v tom, jestli něco takového vůbec existuje samozřejmě. Jakoby v tom smyslu, že hlavní hrdinka se od svého okolí totiž nějakým způsobem neodlišuje. My známe ty superhrdiny, kteří mají super sílu, a zachrání se Superman, Conan, všichni tady. Iron Man. Pousta. Kapitán Amerika. Hrdinové musí mít super sílu. Takhle to právě není úplně. Tak ona například ta hlavní hrdinka se odlišuje od svého okolí tím, že nemá ocas, což pro nás přidá se úplně jako, je to úplně normální, že jo. Ale a postrádá jakékoliv schopnosti, které bychom my mohli nazvat nadpřirozenými z toho našeho úhlu pohledu. Třeba, já myslím, že čtenáře může, nebo mě to překvapilo, že vlastně ty knihy postrádají, nebo vychází z nich taková jako magická atmosféra, jak jsme to slyšeli v ukázce, tak vlastně tam nehraje prakticky žádná role magie ve smyslu kouzel. V tradičním slova smyslu. Tak proč vlastně je to fantazie, ale nemá to ty typické prvky fantazie a souvisí to třeba s tím, že si hrajete s hranicemi žánru? Why? Well, also, hun har ikke magiske evner enda. Ona ještě nemá magické schopnosti. Men don't worry. Jo, greia er jo at fantasy, som du sier, har ofte den der du har en utvalgt, en med spesielle krefter, en som kan noe som ingen andre kan, eller som er sterkere enn alle andre. Většinou máte nějaké postavy, které umí něco, co ostatní neumí, nebo jsou silnější než ti ostatní? Men for meg ble det egentlig ikke interessant før jeg innså at altså det som er interessant med henne, er at hun mangler de evnene som alle andre har. Pro mě ale tady to nebylo zajímavé, pro mě naopak bylo mnohem zajímavější to, že ona postrádá ty vlastnosti, které ostatní mají. Alle har hale. Všichni mají ocas, ale ona ne. Alle kan bruke evna, ikke hun. Všichni dokážou používat sílu, ale ona ne. Hun ikke utvalgt. Není vyvolená. Tvert imot, hun er hunsa og jaga og forakta og tilhører en mytisk rase, altså menneske, som får folk til å råtne. Ona naopak je pronásledovaná, patří k té mytické rase lidí, o které si lidi myslí, že když se jde zpomínat, tak splesniví. Pretty much success, a superpower. Og ja, det er sant. Jeg bruker ikke magi. Jeg bruker jo aldri ordet magi. Ja, nepoužívám teknice magi, ani to slovo magi jeg nepoužívám nikdy. Men det finnes en slags holistisk, et slags verdensalt, en slags kraft som alle andre kan kjenne. Ale knihu provází takové to holistické téma, je tam prostě nějaká přírodní síla, která to všechno propojuje, spojuje. Všechno, co vlastně ty postavy mohou cítit. En av grunnene til at jeg valgte å gjøre det sånn er jo at de andre bøkene, de bøkene som handler om noen som har krefter som ingen har, de er skrevet allerede. A taky další důvod je, že ty ostatní knihy, které pojednávají o těch, co mají ty síly, co mají ty schopnosti, tak ty už jsou napsané. Også var det mer interessant å vite hva som skjer med folk når de mangler. Taky mě zajímalo, co se vlastně děje s lidmi, kteří něco postrádají, kteří nemají něco, to, co ostatní. It's character.
Obom minuty. Daj ještě drog, ale hele. No dragons. A dnes jsou tam taky draci. True story. Vi er en gjeng fantasyforfattere hjemme i Norge som har hevnet seg litt på de som snakker om tropp og litteratur. My máme takového mladého autora v Norsku, který se tak trochu pomstil těm, co mluví o té správné literatuře. For dem snakker jo ofte om bøker og fantasybøker, altså vanlige bøker og fantasybøker. Protože oni často mluví o těch normálních knihách a o těch fantasy knihách. Ja, vi snakker om vanlige bøker og bøker med SDD. My mluvíme o normálních knihách a knihách s SDD. Som je severe dragon deficiency. Tam nejsou draci. SDD, severe dragon deficiency. Fantasy si o SDD. Obrana proti draku? Ještě pardon, možná se vrátím k tomu hranicím žánru. Vy jste to měla tak vymyšlené, že bude, dejme tomu, tradičnější fantasy první díl, víc urban fantasy druhý díl, jo, že to budete takhle jakoby... První makro. Možná je to odpověď. That's more, tak jistě. Ja och nej. Det är sånt, det är tre böcker och de föregår i tre olika världar. Är det pravda, så to tre knihy a odehrávají se v různých světech? Och jag visste alltid att bok nummer 2 den må föregå i vår värld och i vår moderna tid. A vždycky jsem věděla, že ten druhý díl se bude odehrávat v našem světě a v naší moderní době. Det var utrolig risikabelt å gjøre på alle måter. A to bylo velmi, velmi velké riziko ve všech směrech to takhle napsat. Det kunne gått hvor galt som helst. Mohlo to dopadnout velmi špatně. De fleste hjelter av Tyrkia ble jo kommet til vår verden, men de trodde vikingetida eller nødstemplar eller noe sånt. A všichni si mysleli, že když to bude teda v našem světě, že se to bude odehrávat ve vikingské době nebo v časech templářů. Oso blir du vant til en middelaldersk fantasyverden, og så åpner du bok nummer 2, og så er du på London Underground, liksom. No, a když jste zvyklí na ten středověký fantasy svět a potom otevřete ten druhý díl, tak jste najednou v londýnském podzemí a říkáte si, co to je. Faktisk je to oversettere, som har fått manuse for å oversette, som sendte det tilbake, som trodde det var feil. Men han fikk det, fordi at han satt på T-banen i London. Ok, nei, det er feil. A když jsem když to dostal anglicky překlad, tak si myslel, že to je chyba? Že se dělal hned určitá si to a vrátil to, že to nemůže být pravda. Men jeg hadde hadde et behov for å størrelsen på historien krevde det. Altså, jeg ville at den skulle være relevant for oss og for vårt liv, ikke bare noe som foregikk i en annen tid, på et annet sted. Ale když měla jsem velkou potřebu ten příběh zasadit i do naší doby, aby to bylo pro nás relevantní, aby se to celé neodehrávalo v nějakém jiném nereálném čase. Ale to dost jde vědět. Chtěla jsem to dělat skutečné, pravé. Osa hodně osa stakt behov for o illustrere at vi er en bitte liten insignificant spot i et mye større univers. A taky jsem měla velkou potřebu ukázat, že my jsme úplně takový nepatrný kousek obrovském vesmíru univerzu. Også true story, jeg veste at bok nummer 1 blir high fantasy. Bok nummer 2 blir urban fantasy.
Og jeg vurderte å gjøre bok nummer 3 til science fiction, og det stinger. Viděla jsem, že ten první díl bude takové tradiční fantasy, že druhý díl bude to urban fantasy, a přemýšlela jsem, že bych třetí udělala jako science fiction. To bylo taky vykty, ne? Hodová lidost. To jako nebylo úplně pravdivé, ale měla jsem pak chuť to udělat. Men så er det jo også, altså hele ideen om å kunne lage en historie som, som har en størrelse, eller som er såpass stor at den overskrider ikke bare flere verdener, men flere sjanger. Det er vanskelig å forklare hva jeg mener, men ja. Že trošku složitější vysvětlit, co myslím teďka, ale ten příběh by byl už tak velký, že jako aby pokrýval různé žánry, různé doby. Jo. Já tady pardon jsem s promluvím teda přerušil. Co to? Jenom z toho důvodu, protože já položím složitou otázku. Jo. Ale než ji položím, respektive já ji položím, a potom vás poprosím o drobnou asistenci. Siri, prosím, jak dlouho vám tento složitý 3 knihy trvající příběh trvalo vytvořit? A měla jste i jakoby nějakou, no to jste částečně odpověděla, tu jasnou představu, odkud kam, jak to skončí, jak to celé skončí, a nebo si ten příběh tak nějak žil vlastním životem, že se dělo tak nějak všechno. So how long? That's your question? In Norwegian, short. Thank you. Jeg liker egentlig ikke det spørsmålet om hvor lang tid det tok å bygge den verden, for det tok uhorvelig, fryktelig, fryktelig lang tid. Já moc nemám ráda tu otázku, jak dlouho to trvalo, protože to trvalo, ale strašně dlouho. Men det var ikke nødvendigvis fordi jeg var treg, det var fordi jeg hadde en vanlig jobb, og det lå i skrivbordskuffa. A to bylo taky zapříčiněno tím, že jsem měla normální běžnou práci. I týhor! A 10 let to trvalo vytvořit. 10 years of my life. Jo. Nej, men det er det som er utfordringen når man har vanlig jobb og skal skrive ved siden av. Du gir ikke den oppmerksomheten du burde ha eller fortjene, og da ender du opp med å jobbe dobbelt opp, og så bruker du fryktelig lang tid på å sette opp. To je prostě problém, když máte normální práci a vedle toho se snažíte právě psát a vytvořit ten svět, který potřebujete pro tu knihu, tak to prostě zabere hodně času, protože tomu nevěnujete tolik pozornosti, kolik by si zasloužil. Sier man ikke kommer ordentlig inn i historien, så jobber man i stedet med de andre tingene, de tingene som er enklere å jobbe med, sånn som verdensbygging og karakterer og sånt. A když člověk není úplně zabraný do toho příběhu, tak často odchází k takovým těm věcem, které jsou jednodušší vytvořit, a to je třeba ten svět nebo pracovat na postavách, ale není to ten příběh. Logika do stěcnavu. No. Vytváří mapy a pojmenování míst. A to na to skrývá, jenže. Všechno ostatní jenom nepsát. Men når jeg først bestemte meg for at det skulle bli, så gikk det ganske mye fortere. Men det er klart at universet tjener jo på å ha logger der og modnet i 10 år. A když už člověk do toho se dostane, tak potom už je to samozřejmě rychlejší, když píše, ale samotné to vytvoření toho světa, tak to tak zrálo těch 10 let. Já ser veldig mange unge forfattere som spør meg om det, som blir veldig deppa når jeg svarer. A potkávám hodně mladých autorů, kteří se mě na to ptají, a potom jsou ve velmi velké depresi, když jim na to odpovím. How long did it take, Tio? Já bych možná krátkou pod otázku. Jitko, jak dlouho ti trvalo to přeložit? No, od prvních takových náčrtků, protože jsem taky začínala teda mapou, se přiznám. Přes promýšlení těch důležitých slov, které hrají v příběhu důležitou roli, až teda po finální korekturu třetího dílu, tak mi to zabralo 2,5 roku života, což si myslím, že taky není úplně málo.
Já bych možná pokračoval v těch, co tady bylo nakousnuto, ty pojmenování. Když už, jestli už jste četli minimálně ten první díl, tak hnedka zjistíte, že je úplně jiný svět. A ty názvy samozřejmě hrají důležitou roli v každém fantasy světě. Já bych se zeptal... Mezi těmi názvy je, nebo mezi těmi jmény je mnoho mluvících jmén, že něco znamenají, když my to třeba tak jakoby úplně nevnímáme, můžeme za nima cítit určitý význam. Jak byste je vymýšlela si, ta jména? Víme, že dlouho, ale jak? I use a lot of online name generators. Že používala jsem generátor jmen, fantasy jmen na internetu. Existuje to, zkoušel jsem to, je to super. Je to pravda, co jsem opravdu dělala. Men du får sjelden akkurat det du vil ha, du får bare litt av det du vil ha, og så må du fikse det. A zřídka dostanete opravdu to, co byste chtěli. Vy jenom dostanete nějaký takový nástřel a potom to musíte opravit a dotvořit. Det finns, det nesten ingen grense for hvor mange navngeneratorer som finns. Du kan velge Evil Overlord name generator, Viking Høvdinga name generator, Dragenavn generators. Nejsou téměř žádné hranice těch generátorů, můžete najít úplně cokoliv, generátor jmen vikingských náčelníků, jmen draků. So det er, du bruker aldri ting sånn som du får det, men du får ideer til hvordan du skal gjøre det, så det er faktisk enkelte navn i serien som har blitt telt på den måten, noen får. Takže jsou tam nějaké jména v celé té sérii, které byly vytvořeny takhle? Jeg vil jo... Altså det viktigste er at du har en ramme. Du har en nordisk, norrøn kultur, og det er det du må jobbe innenfor. Og ja, jeg liker å finne på navn som har en feeling, som har en stemning, som sier noen ting. A důležité je mít prostě to ukotvení nebo nějaký ten rámec, což pro mě byla ta staroseverská kultura. A bylo pro mě důležité najít nějaká jména, které mají nějaký pocit, význam, které něco říkají. Alt måtte høres ut som det kom fra den samme kulturen, selv om det var forskjellig. Og det er jo det vanskelige, fordi mange gjør jo den feilen at du har navn som ligner for mye på hverandre, så du får følelsen av at ingenting er forskjellig i denne verden. Alle heter nesten det samme. A důležité je jednak, aby všechna ta jména zněla tak, jakože pochází z prostředí a z kultury toho světa, ale zároveň, aby se nějak odlišovala, protože hodně autorů dělá chybu v tom, že ty jména jsou moc třeba blízká k sobě. A da glemmer man at folk er folk. Og folk gjør rare valg. For eksempel i en alvisk verden der alle heter Danariel, Arariel, Anoriel og så videre, så vet du jo at en rar jævel vil kalle ungen for Grom. Det vil skje. A člověk musí taky pamatovat na to, že lidé jsou lidé a že lidé dělají prostě zvláštní rozhodnutí a že třeba v nějakém světě, kde se všichni osoby jmenují Arariel a tak dále, tak prostě někdo pojmenuje své dítě Grum. Co mene, det ville skje. Så man må ta høyde for at folk skal være ulik, men likevel tilhøre den samme norrøne kulturen. Takže člověk prostě musí pracovat na tom, že lidé musí být odlišní v tom příběhu, ale zároveň patřit do té samé severské kultury. Og så blir det ikke enklere at du har med tre verdener å gjøre og tre forskjellige kulturer. Og særlig de blinde har jo et eget språk som jeg har brukt en språkforsker til å lage. A rozhodně to nalehčuje to, že já pracuji se třemi různými světy a navíc slepí mají svůj vlastní jazyk, který jsem konzultovala s jazykovým vědcem, když jsem ho tvořila. True story. Jeg satt
da den første boka var enda ikke kommet ut, den skulle ut om en liten stund, og jeg satt på kafé og jobbet. Ja, ta det først. Příběh, historka. Když jsem už dokončila tu první knihu, ale ještě nevyšla, tak jsem seděla v kavárně a pracovala jsem. Så satt jeg og tenkte at det her hadde vært veldig mye enklere hvis jeg kunne norrønt, eller kjente noen som kunne norrønt. Tak jsem přemýšlela, jak by to všechno bylo jednodušší, kdybych uměla staroseverštinu norrønt, nebo bych znala někoho, kdo to umí. 2 sekunder. Max. Så hører jeg bak meg en som prater med en jente og sier, ja, da er jeg jo ferdig mastergraden min i norrønt. Tak jsem slyšela za sebou někoho, jak říká svoji kamarádce. No, tak teď jsem ukončil magisterské studium norrøntu, staroseverštiny. Dude! Tak jsem se odnačila. We need to talk! Jsem vás chtěla mluvit. Vy je velmi velmi hůvenou, co je... A teď jsme velmi dobří, teď jsme velmi dobří přátelé. Jsou tři Ondry. To se nestává. To v České republice máte minimální šanci. Tak já bych se zeptal Jitky, Siri pobídnu, aby si vzala další makronku. A prosím, povězte, pověz, co bylo na tom překladu nejtěžší? To byla ta jména staroseverského základu, který pro nás může, ale nemusí být úplně průhledný, nebo jestli to byla nějaká úplně jiná slova, třeba překvapivá první část? No, já bych se asi nejdřív ráda vyjádřila těm mluvícím jménům. A přiznám se, že mě teda nenapadlo využít online generátor jmén. A já jsem si teda původně tu fantazi vybrala proto, protože jsem si říkala, že jsem začínající překladatel a že si ještě netroufám na takovou tu vysokou skutečnou literaturu, jak to a protože mám ráda fantazii, tak jsem si teda vybrala Havraní kruhy a dost brzo jsem zjistila, jak jsem se strašně spletla v tom, že ten překlad bude teda jednodušší. Samozřejmě to na překladatele klade úplně jiné nároky, překlad nějakého současného románu a potom fantazy. Ale co je právě na fantazy jedna z těch nejtěžších věcí, tak to je rozhodnout se na té překladatelské strategii, rozhodnout se, jestli třeba budete právě překládat tam mluvící jména nebo ne. A na to neexistuje žádné univerzální doporučení, vždycky záleží na té konkrétní knize, na to, jakým čtenářům je určená, o jaký jazyk se jedná, něco jiného je třeba právě ta staroseverština nebo norština, anebo třeba finština, kde člověk nemá vůbec šanci nic si z toho odvodit. A já teda původně, když jsem začala překládat tu první knížku, tak jsem některá ta jména, ta, která byla teda jasně mluvící, protože potom máte samozřejmě spoustu slov, která jsou jenom třeba na půl, nebo jsou tak lehce inspirovaná, mnohdy třeba vůbec nepoznáte sami od sebe, co toho spisovatele inspirovalo a tak, tak ta jasně mluvící jména jsem původně překládala. A takže třeba Dark Dagar, jedna z těch postav, člověk, který zasedá v radě, tak ten se tedy jmenoval Temná dýka. A případně i další postavy, třeba Svart Eld, je mluvící jméno, nebo ta Gardfjela, Strážný vrch a tak. Jenže z dlouhodobé perspektivy, když jsem potom vlastně měla přeloženou celou tu knížku, tak se to stávalo čím dál tím neúnosnější, obtížnější a vytrácel se z toho trošku takový ten severský duch. Někdy bylo opravdu těžké najít nějaký funkční překlad. A když jsem potom o tom diskutovala s redaktorkou svojí, tak moje redaktorka se vyjádřila tak, že jí ty severské názvy v podstatě nevadí. A že když některé severské jsou, tak proč by nemohly zůstat i ty ostatní. A když jsem se na to ptala Siri, protože my jsme teda během těch mých překladů byli ve velmi úzkém kontaktu, měla jsem na ní spoustu dotazů, tak Siri se vyjádřila v tom smyslu, že by chtěla zachovat co nejvíc
z těch původních názvů, z těch původních jmen. A v tu chvíli, kdy teda se Siri takhle vyjádřila a kdy i moje redaktorka jí to přišlo, že vzhledem k té věkové skupině young adult nebo i lidí, řekněme třeba od 20 do 40, ta hlavní věková skupina, tak že to snese a že teda je to něco, co můžeme zkusit. A nevím teda, jestli mi nakladatelství Host něco netají, ale já osobně jsem zatím na tom nedostala žádné stížnosti, tak doufám, že nikdo nic takového... Má někdo nějakou stížnost teď nebo nikdy, kdo jste četli? Já teda žádnou stížnost moc nemám. Nezaznamenali. Tak, dobré, aspoň člověk jakoby dýchá tam ten duch toho fantasy mnohem víc, než kdyby tam třeba běhali nějací černo, ohňové a podobné překlady. Chce možná něco podotknout, ale my nedáme prostor. My dáme prostor dáme prostor Kateřině, která tady trošku Jitka naťukla tu cílovou skupinu. A to je takové téma, které já bych možná chtěl trošku otevřít velmi zlehka. Máme tady i zletilce. Omlouvám se za nezletilce. Tak to si vyřešte doma. Druhou ukázku, prosím. Kotel ještě hřál. Svlékla se a vlezla do vody. Koule byla horká, ale Hirka si za chvíli zvykla. Udělala několik temp. Nikdy by nevěřila, jak krásné může být se vykoupat. Nechala své tělo klesat. Jakmile se nohama dotkla dna, svižně se vyšvihla vzhůru, až opět vyplavala na hladinu. Tělo nic nevážilo. Znášela se, klesala a očišťovala se. Na vodní hladině hrály odlesky plamenů z lampy. Znovu se ponořila pod hladinu a zadržela dech, až měla pocit, že se jí roztrhnou plíce. Pak se rychle odrazila nahoru, vynořila se a rozkašlala se. Tam, odkud si se nekoupete? Hirka leknutím nadskočila. Na kraji nádrže stál ten divoch z lesa, úplně nahý. Spěšně ve vodě ustupovala, dokud se nedostala ke zdi, kde se mohla posadit. Snažila se držet pod hladinou tak, aby kluk s jistotou nemohl vidět nic jiného než její hlavu. Tam, odkud jsi ty, neklepete na dveře? Začala si česat mokré vlasy, aby se vyhnula pohledu na něj, ale nakonec neodolala a vzhlédla. Šklebil se. S pažemi překříženými na prsou tam stál rozkročený, jako by byla jeho holka a nahého ho už viděla. Za nahotu se zjevně nestyděl. Ne při vstupu do vlastní koupelny, odpověděl a vkročil do vody. Cítila, jak jí rudnou tváře. Ze všech lázní se dostala do té, kterou používá tenhle kluk. Polkla. Popadl kus mídla a párkrát ho obrátil v dlaních. Voda se kolem jeho nahé hrudi napěnila. Jeho paže se podobaly tátovým. Bez pochyby byl dobře stavěný. Vysoký. Vyšší než Rime, i když Rime působil silněji. Vzpřímeně. Tiše. Přizpůsobivě jako kočka. Kluk přední dělal ramena a vychloubal se jako osel. Jsou jako den a noc. Ale co je ona sama? Plíseň. Siri, otázka. Jak jsme slyšeli v tom úryvku, tak je tam mnoho jiných úryvků v tomto smyslu a daleko, dejme tomu, otevřenějších. Tak se nevyhýbáte otevírání témat, která by mohla být možná vnímána jako tabu, zvláště možná v literatuře pro mládež, v young adult kategorii, dejme tomu, jako je třeba násilí, sex, vraždy a tak dál. A moje otázka, považujete tady tyto scény za důležitou součást příběhu? Že ano, jinak byste je tam neměla, ale proč? A moje druhá otázka, jaká je odezva na tyto pasáže v Norsku? Jo? Fantasy, young adult. Ja, men så uansett, er det en viktig del av livet, eller ikke? Jeg synes
Marek myslí, jestli je sex není o mě. Součást života, tak možná na všechny otázka. Jeg synes jo det er det, og de aller fleste synes jo at det er det, og jeg ser ingen som helst grunn til å styre unna noe som alle tenker på så mye, spesielt i den alderen der vi liker å late som om de ikke tenker på det. Já si myslím, že to je důležitá součást života, a speciálně jakoby v tom věku, ve kterém všichni se tváří, jako že se o tom nemá mluvit, a myslím si, že to je prostě důležité téma. Dessuten kommer jeg fra Nord-Norge. A kromě toho pocházím ze severního Norska. Det finns ingen tabu. A tam nejsou žádná tabu. Men, jeg har en venn som jobber i bokhandel. Mám přítele, který pracuje v knihkupectví. Han husker da Twilight kom ut i Norge. A ten si pamatuje, když saga Twilight vyšla v Norsku. Og han fikk inn horda av kjempesinte tenåringsjenter som hadde lest denne serien. A přišla za ním skupina nebo množství mladých dívek, které to četli, tu sérii. Fordi de hadde ventet på at de skulle ha sex i tre bøker. Protože čekali, že budou mít sex v těch třech knihách, že se o něm bude mluvit. Og når det endelig skulle skje, så fikk vi en sånn fade to black. A když se to konečně mělo stát? Vi fikk aldri se at de hadde sex. Vi fikk vette at det skulle skje. Vi fikk vette at hun våkna opp dagen etter. Full av blåmerker, med sunnrevne tepper, og pute og fjær og alt overalt. A když se to konečně mělo stát tady, tak vlastně tam o tom nebylo ani slovo, jenom jsme se dozvěděli, že se potom probudila a plná oči na nějaký prostě poškrábaná kolem strašně moc peří. Det hadde gått veldig heftig for seg. A to bude těžké. Intenst. Det må ha vært intenst. A pro ni to muselo být velmi intenzivní. Men, de fikk aldri se det. Ale nikdy to neviděli. Og de var så sint. A proto byli velmi, velmi rozlobené. A přišli to dát pořádně najevo tomu knihkupci. Enormt selv at skal det skje, da skal du være med på den. Da skal du få være der også. Já sama sobě jsem si slíbila, že když se to v té knize má stát, tak čtenáři budou u toho. Takže žádné stížnosti. Sorry. Så du hadde ikke noe klager i Norge? Nei. Norge er... vi er ikke der i det hele tatt. Vi har høy toleranse for hva som skal inn i bøker. Det var aldri spørsmål engang. Ikke om vold, ikke om sex, ikke om... nå har jo det veldig lite eksplisitt vold i de her bøkene, for jeg er ikke så glad i spekulative effekter og sånt. Ne, v Norsku vůbec nepadla ani nějaká otázka o tom. Vlastně vražd nebo nějakého násilí je tam jako popsáno velmi málo, protože já si zase takových efektech moc nelibuju. Men det er vold, og det er sex, og folk dør selvfølgelig. Og det var aldri noen spørsmål fra noen redaktør. Det var ingen som prøvde å skulle dempe eller begrense, og ingen har klaget av lesere. Vi er ikke helt svensk, enda er det lov å si det. Bylo tam, samozřejmě tam, jsou tam vraždy, lidé prostě umírají, ale nikdo z redaktorů si o tom jakoby, nikdy si na to nestěžoval, nebo že bych to měl nějakou poznámku. Jsme v Norsku velmi jako tolerantní společnost. Jo, fordi i Sverige slutter de å vise Albert Åberg i barnehage, fordi ett barn fikk mareritt på 20 år. Ale my ještě nejsme jako Švedové, protože ve Švédsku zakázali ukazovat dětskou knížku Albert Åberg, protože jedno z dětí mělo potom noční můru po dalších 20 let. Mange generasjoner har sett den filmen.
Všechny problémy. Mnoho generací ten film viděla bez problémů, ale... Et morerito, se nevím. Ale potom, měl, potom přišel jeden, který měl z toho noční můry a proto to zakázali. Så i Norge har vi ikke helt kommet dit at vi tror at vi skal kunne skåne noe for realiteten. Litteratur handler om å fortelle realiteten. Og du kan like gjerne ta på deg og fortelle dem på en god måte. Eller du kan regne med at de ramler bort i det brutalt en annen gang. Mm-hmm. My v Norsku máme takový přístup, že nemáme lidi odtrhovat od reality nebo zakrývat jim realitu. Protože literatura má vyprávět o realitě, aby to může člověk dělat nějakým vnějším způsobem, anebo to vykládat velmi brutálně. Du kan jo velge om dine tenåringsbarn, hvor vil du at de skal lære om sex? I litteratur eller på Pornhub? Můžete se rozhodnout, jestli se vaše 11-leté děti mají o sexu učit pomocí literatury a Hvis du fjerner deg i litteraturen, så setter du igjen med ett alternativ, og det er ikke så hyggelig. A když jim právě seberete tu literaturu, tak jim vlastně dáváte jenom jednu alternativu a to není moc příjemné. Tak děkuji. Dostali jsme se někam hodně hluboko. Když tak prosím Jitko, já bych možná trošičku obecněji se zeptal na norskou fantazi v Česku, to zatím teda vůbec asi není mainstream, jestli se nepletu. Jako třeba například severské detektivky, to asi většina lidí tady nějakou četla. Jak vůbec, teda kromě toho, že čteš fantazii, že se k tomu orientuješ, jak teda v té severské, tak dejme tomu té západní, jak jsi vůbec narazila teda konkrétně na Siri a čím je podle tebe zrovna ta norská fantazie obecněji, nejenom Siri specifická, oproti té angloamerické, dejme tomu, nějaké další tipy pro nás, kteří možná umíme trošku norsky nebo pro nakladatel a tak dál. No, já jsem se zmínila, že jsem teda hledala knížku, kterou jsem chtěla přeložit a shodou okolností v té době samozřejmě odebírám různé newslettery norských nakladatelství a tak podobně. A když vyšlo Odinovo dítě norsky, tak to byl v Norsku velký hit a nakladatel se to snažil hodně propagovat. A mě na první pohled v nějakém, myslím, tom newsletteru zaujala obálka, což myslím, že je celkem pochopitelné a já jsem strašně ráda, že pak nakladatelství přistoupilo na to, že ty obálky jsme převzali z toho originálu a učinili tak i všechny ostatní země, kde zatím teda havraní kruhy vyšly, což je podle mě skvělé. Autorkou těch obálek je sama Siri. A ta obálka mě zaujala natolik, že jsem si začala o té knize zjišťovat víc informací. A samozřejmě nedá se nabízet kniha bez toho, aniž byste si ji přečetli, udělali třeba nějaký ten zkušební překlad, takže jsem si napsala do nakladatelství Gyldendal o výtisk právě pro tyto účely a Norové, když jim píšete norsky, tak jsou strašně vstřícní, takže mi ho obratem poslali, přestože to bylo o Vánocích. A já jsem si potom teda knížku přečetla, moc se mi líbila, a nabídla se mi tedy nakladatelství Host, které ji zakoupilo. A celé tohle trvalo víc než rok, takže to byla docela taková dlouhá anabáze. A jsem moc ráda teda, že to dopadlo. Nemyslím si, že by byla k dispozici v českém překladu ještě nějaká jiná norská fantasy vyloženě. To si myslím, že je Siri takový pionýr. A ona teda není pionýr v tomhle ohledu jenom u nás, ale v podstatě i mezinárodně a i v Norsku, protože v Norsku, jak se Siri zmínila, tak žánr fantasy byl dlouho něco podceňovaného, opomíjeného a v podstatě v norské literatuře je strašně velká tradice realistického vyprávění, takových těch vztahových románů, které popisují každodenní život, vztahy mezi partnery a tak podobně. A fantasy je něco celkem nového a právě Siri se podařilo, si myslím, fantasy povýšit na takový jako vyšší level literatury v Norsku. A to, co dokázala za vraními kruhy v Norsku, si myslím, že je neuvěřitelné a otevřela tak cestu dalším autorům. Takže díky Siri se teďka hodně v Norsku čte fantasy a i vydává.
třeba Tune Almiel, které Siri děkuje v doslovu, tak ta píše velmi dobrou fantasy, která ale bohužel je originál, nebo respektive práva na tyto knihy má anglické nakladatelství, protože autorka píše současně anglicky a norsky, takže to pokud někdo přeloží, tak asi z angličtiny. A případně ještě třeba Siri má velmi dobrou kamarádku, která píše sérii o Huldrách, což jsou takové zajímavé bytosti ze severního Norska, které právě mají ocas, takže možná určitá inspirace zase tady. A tak to jsou podle mě autorky, které stojí za to si přečíst. Pak je tu i celá řada autorů, ale to by už asi spíš věděla Siri. A když se, Marko, ptáš na to, jak se liší třeba ta fantasy, tak jako to první, co mě napadne a co asi napadne i vás, tak je ta inspirace tou severskou mytologií a tím severským folklorem, těmi bytostmi a různými pověstmi, legendami a tou mytologií. Existují i autoři, kteří se vyloženě inspirují severskou mytologií. Siri, ta se jí inspiruje celkem lehce. Musíte celkem dobře znát severskou mytologii, abyste poznali ty určité motivy, ale jsou i autoři, kteří se inspirují hodně otevřeně severskou mytologií, takže to si myslím, že by ale taky jako mohlo být pro české čtenáře zajímavé. Děkuju. Siri, jaké je to být? Yes. Pionýrem. I'm like a dog, I only hear my own name. Jaké je to být pionýrem norské fantasy? Jak to zmínila Jitka tady? Yes! Obrací se na vás třeba autoři o radu, i mladší kolegové. Ja, nej, det är väldigt väldigt hyggligt, för när jag började skriva så sa ju folk att det är norsk fantasy, ingen kände till att vilja ge ut norsk fantasy. Když jsem začala psát, tak mi spousta lidí říkalo, že to nikdo nebude chtít vydat, že v Norsku se norská fantasy nevydává. Det var fel. A to byla chyba? Och så sa de att ja, det blir kanske utgivet, men det är inte någon som kan ta köpa det, det är norsk fantasy. A když už to teda vydáš, tak nikdo to nebude kupovat, norská fantasy. Det var fel. A to byla chyba. Media kom ikke til å være interessert, fordi det var jo norsk fantasy. A media se o to vůbec nezajímala, právě protože to byla norská fantasy. Det var fel. A to byla chyba. Det kom aldri til å bli oversatt, fordi det var ingen som kjøpte norsk fantasy. A taky mi říkali, že to nikdo nepřeloží, protože norská fantasy se do zahraničí neprodává. Det kom aldrig att bli ljudbok för den var för tjock, det kom lite dyrt att ställa in. A taky mi říkali, nikdy z toho nebude audiokniha, protože to je moc tlusté na to, aby to někdo přečetl. Det var fejl. A to se taky ukázalo jako chyba. Det som skjedde var, det er veldig rart, fordi det er ikke vanlig. Jeg ble fortalt at du skal selge 300-400 bøker i snitt når du er debutant som forfatter. Všichni mi říkali, že prodáš tak 300-400 knih, když jsi debutant. Men jeg tenkte jo at, ja, screw it, da skriver jeg det for dem, liksom. Jo, proč ne, tak to napíšu pro ně, pro těch pár vyvolených. Men det tok jo helt av, det eksploderte. Det er jo fremdeles en bestselger i Norge. Den ble jo en av de mest solgte barnebøkene forlaget noen gang. Helt ut et sært fenomen som man ikke forstår hvordan det skjedde, men det skjedde. Ale úplně to překonalo očekávání. Dodnes je to bestseller, je to prostě jedna z nejprodávanějších knih pro mládež. Jeg tror, no, det første som skjedde, var at da den første boka kom ut, så ble den nominert til bokhandelprisen. Když vyšla první kniha, tak byla nominována na významnou norskou cenu bokhandelsprisen. Mm. Det har aldri skjedd før med fantasy eller bøker for ungdom. A to se nikdy předtím nestalo fantasy literatuře nebo knihám pro mládež.
Så jeg tror alle som så på fantasy som not proper literature, de satte kaffen i halsen med morgenen. Det ble plutselig veldig synlig. Så sjangeren ble plutselig veldig synlig på grunn av det. Takže všichni, co do té doby propagovali tu správnou literaturu, tak najednou zůstali s otevřenou pusou, protože museli uznat, že fantasy je najednou jako vážený žánr. Og på grunn av det så har jo folk tør å begynne å skrive det de alltid har lyst til å skrive, fordi de ser at det går an, ikke sant? Altså det kan skje. A na základě toho vlastně najednou lidi začali psát to, co opravdu chtějí, protože najednou vidí, že to jde. Og det synes jeg er fantastisk hyggelig, og jeg bruker veldig mye tid på å snakke med folk, særlig folk som skriver. A to si myslím, že je opravdu perfektní, super a sama věnuju hodně času tomu se bavit s lidmi. Og prøve å forklare, det er det største problemet, fordi når folk spør, ja, hva gjorde du, hva er det som skjedde? Jeg vet ikke, det finnes ikke noe svar, jeg kan ikke gi et godt svar på hva som skjedde. A to je vlastně pro mě taková nejtěžší otázka, když se mi lidi ptají, jak si to udělal, nebo jak se to stalo, tak já nevím, já na to nedokážu odpovědět, prostě se to stalo. Ja, men jeg kan si, at man har åpenbart undervurdert hvor glad folk som jobber i bokhandel er i fantasy. Ale to, co můžu říct, s jistotou je, jak lidi podcenili to, jak knihkupci nebo lidi, co pracují v knihkupectví, jsou vlastně rádi, když můžou číst fantasy. Vi har aldrig haft någon tradition för fantasy i Norge, så det är fantastiskt. A my jsme vlastně nemáme žádnou tradici fantasy žánru v Norsku, takže super. Já bych měl závěrem jednu otázku. Zase na sebe, možná trochu tradičnější. Budou se moc čtenáři vrátit třeba do světa havraních kruhů, nebo ať už v literární podobě, nebo nějaký jiný? Třeba. Ja, jeg jobber på en ny serie som skal være løst knyttet til rammeringene, men ikke avhengig av. Pracuju teďka na nové sérii, která tak volně bude spojená se světem havraních kruhů, ale ne že by na nich závisela. Du skal kunne lese den uavhengig av hverandre i vilkårlig rekkefølge, det er plan. Abyste je mohli číst nezávisle na sobě v jakémkoliv sladu. Men nytt sted, nye karakterer, altså ikke... Nové místa, nové postavy. Og det... Egentlig, jeg har jobbet med den en liten stund, men så kom det plutselig en barnebok som måtte ut først, og den kom for et par måneder siden. Už jsem na tom začala pracovat, ale potom jsem napsala knihu pro děti, která před pár měsíci vyšla. Men ja. Ja. A bude, já to řeknu, bude i film. Ja. Nej, det sa de ju också. Det blir aldrig film av Lokka som någon har lagat i Norge. A to je taky věc, kterou mi říkali, že nikdo o tom nenatočí žádný film. Kanskje også feil. Men det er, altså, jeg solgte opsjonen på Odinsbanen, den første boka, jeg solgte Maipo film i Norge for litt over et år siden. Já jsem prodala práva na tu první knihu, na Hodinové dítě, společnosti v Norsku. Og de er nå tidlig i manusfasen, men har jo sagt da de kjøpte at det tidligste du kan se for en premiere er 5-6 år. Že teď pracuji nad scénáři a říkají mi, že nejdřív to budeme moct vidět za 5-6 let. Og det er en volatil bransje, så man vet aldri. A je to taková nevyspytatelná bransje, takže uvidíme. Men jeg håper og tror at det blir å skje.
Jeg har sagt at jeg ikke vil være involvert i manus, for det kan jeg ikke. A říkal jsem, že se nebudu podílet na scénáři, že? Men jeg vil være involvert i artdirektion, altså det visuelle. Ale že chci být zahrnuta, nebo chci se podílet na té vizuální stránce toho filmu. Også vil jeg ha en cameo som Drunken Villager number 4. Det skjønner jeg, og det er engelsk. Ja. Altså, det er sånn, alltid når, på film, så har du sånn, ja, Drunken Villager number 1, jeg skal være Drunken Villager number 4. Nei, men jeg har en hemmelig drøm om Mats Mikkelsen som ulv. Ještě Mats, sier du takový tajný sen, nebo že by tam mohl hrát Mats Mikkelsen? Buda. Děkujeme. No, jenom ta představa. Jenom za chvíličku si vyslechneme další ukázku, takovou delší a závěrečnou z knihy. Necháme to na sebe hezky působit. Obemkl jí pažemi a ona ho objala kolem krku. Přijala sílu. Mocnější než dřív. Protékala jejím tělem a všechno násobila. Jakoby se její hruď rozpínala a plíce tak mohly pojmout víc vzduchu. Dokázala se dostat dál, vidět a slyšet víc. Ze tmy vystoupily maličkosti. Vzduch skřehl jako suché listí, jakoby se rozpadal a znovu se snažil poskládat. Pak zhoustl a čpěl spálenou zemí, popelem a ohněm. Skočili. Síla nedokázala potlačit úděs. To hrdce poskytlo čas a prostor vychutnat si pocit pádu. Prozkoumat svůj strach. Najít jednotlivé částečky a znovu je sestavit v celek, který dá jejím obavám nový smysl. Rime se stal její součástí, ale zároveň zůstával cizí. Tíha i opora. Byl nebem i zemí a přes hirku hasil svou žízeň. Čerpal sílu čím dál nenasytněji. Zpočátku to bylo nádherné, jako by z ní spadla všechna tíha světa, ale pak ji to vyděsilo, chtěla zakřičet, aby Rime přestal, ale v tom ucítila, že síla dosáhla země a oni zpomalili. Několikrát se pomalu otočili. Bílá kupole se proměnila v živoucí věc, která je zadržela, aby mohli bezpečně přistát. Nezranění. Zhluboka si oddechla. Žije. Bylo to báječné. Rime se chystal skočit na mostek spojující obě věže. Oči mu jiskřily jako dvě tmavé propasti obkroužené světlem, divoké, žíznící po síle. Chytil Hirku za ruku a společně se odrazili. Rime ji zaštítil silou. Opíral se do nich vítr a vzduch kolem se chvěl. Obě letící postavy prozkoumával, jakoby si nebyl jistý, jestli se jedná o ptáky nebo etlingy. A pak dopadli na most. Hirka klopítla a odřela si koleno o rozbitou dlaždici, ale nebolelo to. Ocitla se příliš vysoko na to, aby cítila bolest. Dotkla se Rimeho. Myslela jsem si, že to jsou jen pohádky. Myslela jsem si, že tohle cítí jen bohové. Pronesla tak nahlas, jak se odvážila. Možná jsme bohové. Vanlig, jo. Yeah. I don't have one. Nei, jeg var designer før den første boka kom ut, men når den første boka kom ut, så bare slett var det ikke veldig enn jeg har fått. Så jeg lever og skriver. Siri teď nemá to běžné zaměstnání, ale předtím, než vyšla ta první kniha, tak pracovala jako art designer, jako prostě designer. A od té doby, co vyšla první kniha, tak už jenom píše. I don't have a real job. Folk reagerte jo, folk fikk jo litt sånn... Ideen at dere går veldig takt da. Men det har jo vært veldig, veldig positive reaksjoner på det. Det som jeg har merket er jo at
folk er ikke så veldig glad i vår verden. Men det er jo ikke kirka heller. Byli na to pozitivní reakce, ale to, čeho jsem si všimla, bylo, že lidé vlastně se necítí úplně tak dobře v našem světě, nebo že jsou neradí v našem světě, ale to je vlastně to samé, co má Hirka. Se jeg tror at det fungerte nettopp fordi jeg fortelte om vår verden gjennom hennes øyne, og hun så og mislikte de samme tingene som dem. Takže myslím, že to fungovalo, protože jsem vlastně o našem světě vyprávěla jejíma očima a ona vlastně neměla ráda ty samé věci, co my nemáme rádi na našem světě. Mat som är packad i plast och dörrar som ropar sig själv och ingen som producerar mat längre. Jídlo, které je balené v plastu a nikdo, kdo vlastně už neprodukuje vlastně jídlo. A lys och stöj överallt. Svetlo všude. Men true story, ikke säg det till någon, men nummer 2 är min egen favorit. Nemáme to nikomu říkat, ale druhý díl je nejoblíbenější pro Siri. Fordi den var den som blei mest sånn som jeg så det før meg på forhånd. A protože to je vlastně ten, o kterém jsem nejvíc přemýšlela na třeba. Also vampires. A taky upíři. Men selv om jeg aldri bruker det ordet, men... Ale nikdy nepoužívám to slovo. Men vampyrish. Og jeg liker det veldig godt. Mám samé rád. Oh, you bastard. Jeg tror, altså, merkelig nok var Hirka enklest, for hun skrev seg nesten selv. Hirka var den hun var helt fra starten av. Hun krevde ingenting, hun bare gjorde og måtte gjøre. Asi nejlehčí byla zvláštná Hirka, protože ta už od začátku se psala skoro sama, ta prostě to bylo jasné, to, co měla udělat, tak to tam to šlo samo. Og rime var vanskelig fordi han er så forbannet selvdestruktiv. Rime bylo těžký, protože on je tak zatraceně jako sebedestruktivní. Han er en sånn karakter som du unner veldig mye bra, for han er en god mann, han er en bra mann. Men han har så mye selvforakt og så mye forakt for røtten han kommer fra, at han er dømt til å gjøre en masse virkelig dumme ting. A on je jako v jádru velmi dobrý muž a dělá taky dobré věci, ale taky má v sobě spoustu pohrdání pro sebe a pro své kořeny a na základě toho dělá spoustu hloupých věcí. Og Graal var vanskelig, fordi jeg hadde så latterlig stor respekt for ham, så han var vanskelig å skrive om. A Graal byl taky těžce napsatelný, protože jsem pro ně neměla taky respektu. A byl jsem. Ano. Pardon, naopak hodně respektu. Det var en veldig kompakt periode, altså, fordi jeg fortelte ingen egentlig hva jeg holdt på med. Byla to taková hodně kompaktní, hodně kompaktní časové období, protože jsem nikomu předtím neřekla vlastně, co dělám nebo čím se zabývám. So alle de her negative spådomene, dem kom etter at jeg hadde sagt at nå har jeg sendt det fra meg. A všechny takové ty negativní věštvy přišly potom, když jsem řekla, že jsem ten román kdyby poslala na kladateli. Så alle de tingene som ble sagt de månedene det tok til den var ute i butikken. Že všechny ty negativní věci byly řečeny v té době, kdy vlastně v těch měsících to trvalo, než to vyšlo? F-
fra alt mulig slags folk, også folk i bransjen som tenkte at ja, det noe artig å få sånne bøker, men det blir ikke å skje noe så her. Od různých lidí i lidí z branže, kteří mě pořád říkali, že z toho nic nebude. Men det lenge siden noen har sagt noe nå. Jeg har ikke lov til at noen så takk var rekke noe moment. Så det var... Jeg er glad for at jeg ikke fortalte noen hva jeg holdt på med, fordi det ikke sikkert hadde orket. Ale jsem ráda, že jsem to nikomu neřekla, protože jsem si nebyla úplně jistá, jestli to zvládnu, jestli to dám do konce. A jeg vet at jeg har sett veldig mange og skriv, som får høre det her hver dag, at det er så vanskelig, og det er så vanskelig å bryte gjennom, og det er så vanskelig å leve av det, og alt er så veldig vanskelig, og de får vite det hele tiden, fordi de forteller at de skriver. A každý den slyším různé řeči od lidí, že jak je to strašně těžké psát, jak je to strašně těžké žít z toho, že vlastně píšu a jak je všechno je strašně těžké. Co se bruko se, že to beste rode kan je pro skrive, je o ignorere alle. A ta nejlepší rada, kterou můžu dát, co se týče psaní, tak je prostě ignorovat všechny. Beste tipse for å ta imot input fra andre? Nejlepší tip je brát různé podněty od ostatních. Don't. Ne. Bare ikke hør på noen, bare liksom steng deg inne og gjør din greie. Zavřít se prostě uvnitř, nikomu neposlouchat a psát si to svoje. Tak, Jejda, v první řadě, prosím. Jestli můžete říct ještě nějaký ty těžký překladatelský oříšky, dejme tomu. Takže k tomu se vlastně nedostal. No. Děkuji, Peti. Ano, by toho teda bylo strašně moc. A třeba jedna z těch věcí byl překlad takových těch důležitých slov, které hrajou důležitou roli v tom příběhu. Třeba tady zmíněná síla, jak se jmenuje ten třetí díl, tak vůbec teda ty pasáže, kde se projevuje síla, byly poměrně složité, protože už jenom jakoby pochopit, jak síla funguje. A pak to teda převést tak, aby to pochopil i ten čtenář, tak bylo nesmírně obtížné. Tam jsem taky využívala teda konzultaci se Siri. A přesto teda třeba v některých těch komentářích na databázi knih se objevuje, že někteří čtenáři vůbec teda nechápou, o čem tam je řeč, ale přesto se jim to líbí. Tak síla to je v originále evna, což je takový strašně zapeklitý norský slovo, který si myslím, že jeho překlad neexistuje v žádném jazyce. A to znamená nejenom teda sílu, ale třeba taky talent nebo schopnost. A všechny tyhle významy je naprosto nemožný dostat do jednoho českého slova, a nejenom teda českého, takže jsem se musela vybrat ten, který mi přišel nejvhodnější, a to tedy síla. S tím, že jsem se teda potom to slovíčko síla v tom svém významu druhém snažila používat co nejméně v tom textu, aby to teda zůstalo vyhrazený hlavně pro tuhletu zvláštní schopnost, nebo jak to říct. A podobnou cestou šla třeba překladatelka do švédštiny, kde se ta knížka, nebo používá slovíčko taky pro sílu, tedy kraften, protože ani ve švédštině neexistuje teda slovo evna. A docela zajímavou cestou šli polští překladatelé, ti se na překladu té trilogie podíleli dva, spolupracovali na tom dva překladatelé. A ti, protože v polštině samozřejmě taky nic takového není, tak se rozhodli ponechat ten původní název, tedy evna. Takže v polském textu, kde je běžně teda přeložený to ostatní, jako třeba ten vidoucí a plíseň a tak podobně, tak tam zůstalo to slovíčko evna. A já jsem trochu skeptická vůči tomu, teda, jak to v tom textu funguje, ale polsky zase tak dobře neumím, abych teda si to přečetla, ale to řešení mi přišlo trošku zvláštní. Nicméně teda bylo to na rozhodnutí těch dvou polských překladatelů,
A myslím teda, že Siri tímhletím, touhle volbou zavařila všem teda překladatelům. A že to byl hodně velký oříšek. V angličtině třeba v ukázkovém překladu vymysleli s překladatelem zvláštní slovo, které je teda upravené trošku právě z té běžné nebo angličtiny, takže tam třeba Siri umí anglicky, tak tam může tomu překladateli pomoct, ale v těch ostatních jazycích bohužel teda